15 vidíte Sašu Radčenka, posledního rozehrávače Karviné. Hráče, který přišel z Ruska před touto sezónou a stal se jednou z ústředních postav karvinského týmu. Hráč vynikající přihrávkou, překvapivou střelou, ale především tvůrce hry. Vedle něho Aušta skočil a dává první gól, tak tedy Radčenko otvírá skóre dnešního zápasu, to vše ještě v první minutě. Ahojte, tady Saša. Chtěl bych pozvat všech fanoušků Kazaně podívat se na finálovou sérii 2000 mezi Karvinou a Fridkou Miskem. Pro mě to byla nejlepší finálová série v mém životě. Super atmosféra, perfektní fanoušci a kvalitní Kazaně. Jsme Baník.